Odjíždíme. Loučíme se z Masai a míříme k jezeru Nakuru. Jedeme opět přes Narok, což je hlavní masajské město, pak ptačí rezervace u jezera Nakuru a cestu zakončujeme u dalšího jezera Elementaita, kde se ubytujeme. A z města Narok už je to pořádnej krpál do kopce. Na roztřeseném videu to není vidět, ale právě jsme v nadmořské výšce 2635 metrů. Zastavujeme v Bongo Kurio, kde je občerstvení a káva, záchody a prodej suvenýrů, které každý zná. Dřevěné sošky nebo obrazy. Vzadu za obchodem ale vidíme, že africké sošky tu opravdu vyrábějí ručně. Nevím, proč si chlapci mysleli, že jsme z Ruska. Cesta trvá něco málo přes 4 hodiny. Projíždíme malými městy i úrodnou krajinou. Po silnicích i prašných cestách. A těch je převaha. Konečně u brány parku. Jezero Nakuru je vlastně ráj pro všechny ornitology. Je tu přes 400 druhů ptactva. Od malých ptáků až po velké pelikány nebo plameňáky, kterých tu je tisíce. Bývalo i několik milionů, ale to štěstí je vidět jsme neměli. Po projížďce kolem břehu jezera zastavujeme na oběd. Ten ale přeruší nový kamarád Zdeňky, který si přišel pro žvanec až k ní na klín. A měla si stáhnout gatě, ty trdlo. Oběd, nebo spíš to, co z něj některým zbylo, dojídáme v autě. Po tak zážitkovém obědě ještě zajíždíme na skok k vodopádu Makalia, udělat si pěknou fotku a pak opět za divokými zvířaty.
Docela hektický den, ale nabitý zážitky. Viděli jsme několik nosorožců, žiraf, antilop, buvolů a různých ptáků. I babúnů, jak se tu říká paviánům. A už se řítíme k jezeru Elementaita. Tam totiž máme ubytování. Na zdraví. Nalej tam do toho nějaký rum, než to Perunka už má vzťah. A vzťah. Vynikající mango. Mám ananasové. A tohle ubytování opravdu příjemně překvapilo. Centrum Elementaita Resort byl nejen hezký a se skvělou polohou u jezera, ale kuchyně byla naprosto vynikající a bar se mohl pyšnit barmankou, která opravdu uměla. Škoda jen, že jsme si ho nemohli užít aspoň několik dní. Hezký sezení tady, viď, u stromu. Kolem toho stromu, to je fakt super. Main bar? Restaurant, no? Jo, okay. Jo, tady je ta restaurace.